Oh, oh, oh. Vítejte na plechu Paznehti bez nehtů. Dnešní díl bude takový relaxační a uvolňující, takže pokud máte zácpu, tak za 5 minut už jí mít nebudete. Tak jdem rovnou na to, já ti musím zrušit internet, protože jsem zjistil, že stavuješ moc lachtaního porna, je ti to jasné, jo? No ale já ho mám jenom pro vlastní potřeby, já ho dál nešířím, nedávám ho na úlož to a jiné. Je to nelegální, velice jaký nelegální. Jakým smyslem je to nelegální? To jsou zvířátka, ty nemají právo. No právě, to jsou zvířátka. Je to velice nelegální, měl jsi to přečíst, než to stáhl. No a když někdo stahuje normálně s lidma, tak to odporný, tak to legální je, jako. No bohužel ano, tím musíme zrušit teďka internet. Okay, no, ale tak už asi nebudete v dalším naplechu, když mi ho zrušíte, protože já ho pak nebudu moci jak nahrát. No, tak jako, to je mi docela jedno, ale tak prostě ten no, ale internet... Ale takhle jste mohli být naplechu, mohli jste být slavní, mohli vás prostě okupovat holky v bikinách, takhle nebudete mít nic, když mi ho zrušíte. Aha, takže když budem naplechu, takže prostě budem populární, no, to chci vidět teda. No jako hodně lidem to úplně změnilo život, jestli jste viděli 10. díl, když mi tam volal epický chlapeček Vojtík, tak on dostal epickou nabídku a teď dělá maséra Justinu Bieberovi. No to je bomba. Já dobře, myslím, takže se domluvíme, jo, smažeš to a já ti ten internet zruším. Můžu si aspoň něco vypálit na DVDčka? No dobře, ale nikomu to neříkej. Jako já to nikomu říkat nebudu, já bych si tam chtěl nechat aspoň lachtaní zátoků, protože to si myslím, že je i herecky jako docela hodnotný film. To je dobrá. A pak bych si určitě ještě nechal lachtaní seznám, páč, já si myslím, že to je takový hodně naturalistický a chtěl bych, abych ho třeba mohl jednou pustit svým dětem nebo takhle někde. Dobře, takže rozumíme si, jo? Určitě, smažu, nechám si jenom zátoku a seznám. Tak jo, díky a mějte se. Nikomu to neřekneme, tak čau. Určitě, čau. Mějte se. Stejně jsem si pár filmů ještě ulil. Dobrý den, dejte se. Čau, Leife, jsi tam? Ano, jsem zde. Jo, dobře. No tak já bych se tě chtěl zeptat, kde jsi koupil tu svoji fajnovou Nokiu? No tak to jsem koupil kdysi dávno na přelomu 2000-2001 v autorizovaném obchodě, kde prodávali jenom fajnové Nokie. OK. A ne, to nebylo v OK, tenkrát ještě nebylo OK. A jaký máš názor na ty malé otravné děcka, který ti sem volají a nadávají ti? No tak já to beru s humorem, hele, představ si sebe, kdyby ti bylo 10 let, jak by ses chtěl jinak bavit, než voláním cizím lidem a nadáváním, teď to je přece pěkná zábava. No pro mě by to teda zábava nebyla teda. Co je pro tebe zábava? No tak já nevím, sportování, hraní na počítači, čtení si knížku třeba. No to je pěkný názor, já jsem rád, že aspoň někdo nemá rád třeba jenom to nadávání a že dělá i něco pěkného. Pokud se vám dnešní mini na plechu líbil, dejte palec nahoru. A pokud ne, tak se jděte léčit. Kdo to tam tak hezky zpívá? Nejfejku. No já vás cítím, mluvte, anebo zpívejte, jak chcete. Nejfejku, sleduješ fotbal? Cože jsi, bliju fotbal? Ne, jestli sleduješ. Ale ono ty... Jsi nějakýmu týmu. No ty ho nesleduju, tak s váma volám. No, ale jako, jaký tým jestli máš v oblibě? No to určitě mám. A jaký jo. Třeba? Je anglický a je modrý. Chelsea? Tak jestli znáš v Anglii jiný modrý tým, tak... No tak třeba Everton. Ten se neplej, ten já nemám rád. A můžeme ti zaspívat. No zaspívejte nejlépe nějakou hymnu. Můžeš nám hrát do rytmu? Já myslím, že to zvládnete sami. Vypadáte, že už jste prostě takový profík. Jo, tak jo. Tak jdem. Jdem. Přečeho! Zvonky štěstí! Zvonky štěstí! Parkinko! Přísahám! Já mému duši přísahám! Zvonky štěstí! Já provází nás dál! Tak já moc děkuju a myslím, že to dotáhnete velice daleko a zavolejte zase někdy, mějte se! A dáš nás do naplechu?
No možná, vypadáte, že už jste na plechu dost. Máš rád palačinky s marmeládou, co ti dělá mamka? Tak to ti budou chutnat i nejfake placky.